Dobrý přátelé, srdečně vás zdravím. Tentokrát je 13. ledna. Slovo ze Starého zákona. Syn má úctu k otci. Já jsem váš otec. Kde je úcta ke mně, pravý Hospodin? A z Nového zákona. Jeden člověk měl dva syny. Přišel a řekl prvnímu: synu, jdi dnes pracovat na mou vinici. On odpověděl: nechce se mi. Ale potom toho litoval a šel. Úcta k našemu pánu je základní vlastnost, kterou potřebujeme, aby provázela naše životy. Protože když máme úctu našemu pánu, tak můžeme vědět, že do našeho života přichází dobré věci. Když ho ctíme, když se to projevuje tím, že ho máme rádi, když ho posloucháme, když jdeme cestou, kterou on nám ukazuje, tak můžeme vidět, že jdeme cestou, která je k dobrému. Protože cesta vzdoru, cesta píchy nevede dopředu. Ta vede někam pryč, do míst, kde bychom nechtěli být. A tak je dobré, když i dnes ráno můžeme slyšet slovo, které nám připomíná, že je dobré ctít Hospodina, vážit si ho a poslouchat jej, i když třeba úplně nerozumíme někdy jeho nařízením nebo úplně nechápeme, kam naše kroky chce směřovat. A tak vám přeji, ať ten dnešní den je naplněn úctou a láskou k našemu pánu. Pane Bože, náš děkujeme za to, že si můžeme být jistí tím, že nás miluješ, že to, co nás, nebo co tebe vede, je vztahu k nám, je tvoje láska, tvoje péče u nás, tvoje milosrdenství a tvoje slitování. A tak za to děkujeme a tak děkujeme za to, že se tak v důvěře můžeme tobě odevzdat a ctít tě, poslouchat tě, důvěřovat tě a jít cestou, kterou ty nám ukazuješ v poslušnosti tvých slov. A tak prosím, ať náš dnešní den je plný cti k tobě, plný poslušnosti, plný lásky k tobě. Prosíme o to pro Ježíše Krista. Amen. Tak přeji požehnaný čas dnešního dne.